Ahoj všichni a já vás hrozně moc vítám u dalšího dílu mýho Do podcastu. A dneska tady mám hrozně speciální hosta, never been here before. A to je moje nejlepší kamarádka Nelča. Takže ahoj všichni. Ahoj Neli, já jsem si myslím, že už všichni moc dobře znáte, máme spolu asi čtyři podcasty. Jo. A ty podcasty s ní vás hrozně moc baví, s tím, máme radost a říkali jsme si, proč jich teda neudělat víc. A hlavně dnešní podcast bude speciální v tom, protože bude o jednom našem společném zážitku Dost nedávném zážitku, jestli nás sledujete na našich Instagramech. Uh, jestli nás sledujete, měli byste. Já jsem tam jako zavináč Valentína Zima a P. A Nelča je tam jako zavináč Nelca Podtržitko Březinova. Yes. A bez to, diakritiky, říká Bez diakritiky, diakritiky, jo. jo. A uh, byli jsme spolu před, pár, před týdnem, vlastně před se, týdnem, se vrátili, uh -huh. uh, v Rakousku na našem úplně prvním road tripu Ever, protože to není zas tak dlouho, co máme v obě dvě řidičák. <laughs> a uh, bylo to úplně úžasné. Takže jsme si řekli, protože nám na to chodilo i spoustu dotazů, že by bylo skvělé natočit podcast, protože já už na blog za stolek nepíšu, a ty podcasty mě baví víc a vás taky, tak natočit podcast a říct vám nějaké naše tipy, celkově schrnout celé ty naše jako zážitky a říct vám prostě co a jak, pokud byste chtěli nějaký podobný výlet taky podniknout, což teda musím říct, že v obě hrozně moc doporučujeme, protože to bylo úplně úžasný. Um, takže tohle to bude nám plně podcastu, ale ještě než se na to vrhneme, tak bychom vám rádi, jak je u mě už tradici, řekli pár uh, novinek, kdy my to v našem životě, možná můžeme říct taky. A hlavně nějaké naše typy, věci, co nás zaujaly, a tak nějak prostě se trochu pokesalo o tom, co se děje teďka, než se vrátíme mm -hmm. zpátky do minulosti, k našemu výletu do Rakouska. Takže Neli, a je u tebe teďka něco nového? Tak novýho? Jakože největší tip a novinka je vlastně, vlastně taková stará novinka, to mm -hmm. jsi ty. Mm -hmm. protože <laughs> <laughs> protože my se s Volčou vídáme teďka jako každý týden a já jakmile ji nevidím nějaký dva dny, tak je to úplně divný a už se mi stejská. Jo, ale to mám, protože že my jsme vlastně, uh, vy co to nevíte, tak my se s Valčou známe vlastně 8 let. Jakože mm -hmm. známe se už dělem naše máme se znají v podstatě od té doby, co jsme byli mimina, protože jsme se protože potkali... jsme se spolu koupali v taky ve třech měsících. Jo, jo. Takyho. Ale to si jako úplně nepamatujeme. Ale vlastně <laughs> jsme se seznámili první den na Gimplu, kam jsme spolu chodili vlastně čtyři roky. Nalče tam potom dostudovala a já jsem odešla do Rakouska. Ten příběh už znáte, byla jsem tři roky v Linci a my jsme se vlastně jako bavili pořád mm -hmm. a pořád jsem to brala tak, jako že Nalče je moje asi nejbližší kamarádka, ale už to nebylo jako, že bychom se výdali nějak strašně často. Mně hmm. přijde, že třeba jako rok jsme o sobě ani skoro jako nevěděli. Přesně, vůbec přesně. A to byl to minulej nebo jako přeminule? Spíš ještě když jsi byla v Rakousku, když jsi byla ještě v Linci, si myslím. No, třeba jo. ten poslední, předposlední jo jo, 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 takže jsme se od sebe jako hodně distancovali, ale jako nebylo by to tak, že jsem se jako stalo, babi, spíš jsme se prostě nevídali, ty jsi našla jiný kamarády, se kterýma já jsem se třeba tolik nerozuměla, Ty jsi, já jsem měla jiný kamarády, se kterýma jsi se třeba ty ani neměla šanci poznat, takže to bylo takové, že jsme prostě fakt se jako nevídali a jako nevím, co se stalo letos. <laughs> já si ale, myslím, že to bylo koronou. Ale takže jo. Díky bohu za karanténu. Hele, ale asi asi jo, protože vlastně byly Vánoce, že jo, tak to jsme se nějak, já nevím, nevím já, tu... prostě, já jsem byla nemocná hodně. No, Nebyla ale to ty korona. Jsi, jo, ale víš, co nás podle mě taky hodně spělo? ta škola, protože vlastně že jo, jo. já si úplně pamatuju, loni na podzim, mm -hmm. a, že ty se vlastně byla poprvé u mě v bytě. Pamatuješ si to, jak jsi nějak byla v Praze a byla si u mě ještě v tom starém bytě? Jo, to si pamatuju. A byli jsme se jenom povídat a já vím, že to bylo takový hrozně zvláštní, že jsem měla pocit, že se vlastně jako vůbec neznám, protože jsme jo. se předtím vůbec neviděli, třeba několik měsíců mm -hmm. prostě. No a vím, že jsme se právě bavili o tom, že bychom chtěli na tu vejšku a já jsem náhodou řekla, že chci na to, tu konkrétní vejšku. A na mi řekla, jako děláš si srandu, já chci úplně na tu mm -hmm. samou. A potom, že jsme si za mnou přece někdy v zimě a byli jsme na tom v mě otevřených dveří a byla jo. spala si u mě. A pak jsme se tak nějak zblížili, pak jsme byly na, na, tom v síti. Mm -hmm, v kyně, a, to je úplně skvělé. A pak byla karanténa, a my jsme vlastně po pár týdnech karantény se začali jako docela víde, protože jsme byli obě, nala byla doma asi měsíc, mm -hmm. já jsem byla doma taky asi tři týdny, takže to nebylo nějaký riskantní, jenom než mi někdo bude psát. Takže jsme se jako hodně vídali během karantény, a vlastně jsme jako s někým jiným ani netrávili čas, jenom ne, spolu. Jenom spolu. A, a, to nás asi hodně zdrželo. No. Ale tak díky tady, mou, já, to já, já, jsem typ, pořídíte si bohu do každé domácnosti. Yes. <laughs> no, tak a to je pravda. No. Jako já na to docela navážu, protože vlastně u mě se hodně změnilo teďka to, že já nevím, jestli to je tím létem, nebo že se jako vídám jako tebo a přijde mi, že jako my jsme třeba hodně velký protiklady v tom, že ty jsi fakt mnohem větší extrovert než já a já jsem zase větší introvert než ty, ale přijde mi, že teďka posledních se pár týdnů jsem taková víc extrovertní, že fakt jako každý den co s někým vídám. A já jsem naopak trošku víc introvertní, ale myslím si, že mi to pomáhá, protože jako díky tobě fakt jsem skoro přestala řešit jako ostatní lidi. Vím, že nepotřebuju být všude, nepotřebuju se bavit s každým a jako hodně mi to pomáhá jako na psychiku. Neberu si všechno jako to, co ostatní říkají, prostě mám tebe, vím, že ty mě máš ráda, no. vím, že mě má ráda moje rodina a prostě jasně že nejradši bych byla, aby měla měli rádi všichni, jenže to nejde. Jo, takže. přesně, no, jako, jako, je to pravda a to je něco, co vím, že jsi jako to hodně řešila a vlastně, že jsi měla i, um, nebo jako možná ho pořád trochu máš, ale to se brzy změní a vy se to toho jak rozíte. Ale že jsi měla, že mi přijde, že tenhle ten tvůj jako strach z toho, co se o to budou se ostatní, tě hrozně brzdil v tom jako plnění si tvých snů Určitě. a věcí, na který bys jako měla, ale máš strach, že ostatní lidi si budou myslet, že na to nemáš, Nebo mm -hmm. nebo prostě ti budou kvůli tomu soudit. Takže, takže je pro mě skvěle, že se jako k tomuhle jako došla. A ono tak jaké jak má své plusy to mínusy. Ono jako si taky svoje kamarády a kamarády v uvozovkách. Přesně, přesně. No. A to je taky pro mě zase, jako u všeho, i u zážitku platí kvalita, rad kvantitou. Yes. já to ráda říkám. <laughs> Takže jako je super být na hodně místech a užívat se a vidět se s lidma, ale nemusíte být všude a vidět se s každým hmm. a být bff s každým a prostě nemusíte být s každým za dobře. Není špatného na tom, když vás někdo nemá rád. Prostě. <laughs> jo, přesně tak. Takže to jsme tak nějak asi jako schrnuli, takový, hmm. jako, jak se hmm. teďka cítíme. A Myslím si, že můžeme jít na nějaké naše tipy, takže na no, chceš začít zase? Nebo začít já? Máš nějaký svůj tip, už na no. v hlavě? Tak jakože tip. Myslím si, že většina to asi zná, ale to je podcast opravdové zločiny. Jo. Já jsem tomu propadla a během tří dní jsem slyšela všechny epizody. Já to úplně chápu. Já úplně jsem to, to, miluju. Já jsem to objevila v karanténě, opravdové zločiny, myslím. A taky to poslouchám, nebo no možná ještě ne, blbost, já jsem to začala poslouchat už, protože oni dřív vydávali jenom jednou týdně a v karanténě vlastně začali vydávat dvakrát, dvakrát A já jsem je začala poslouchat už někdy v zimě a to jsem vždycky byla opět pokakaná. <laughs> protože vždycky, když jsem chodila venčit ráno nebo večer, tak už byla zim, teda už byla tma jsme mm -hmm. to hmm třeba teďka, to do desíti. Ale když jsem šla ven, a samozřejmě jsem u toho poslouchala opravdový zločiny. A já, jsem, já jsem prostě blbá, jo, ale když jsem se toho jako strašně bála. Ale mám to taky ráda. No a příběhy jsme to taky jo. říkali. Ale to je teda slečna, která natáčí na YouTube, ta slečna je za a úplně nádherná. Má hrozně příjemný hlas, má skvělý styl a hrozně moc jí fandím. Takže uh, pokud vás taky baví True Crime, tak tyhle to vlastně a jsou taky na YouTube. Jo, jinak, jsou už taky nově. Jo, jo, jinak je to podcast, ale nejde toho i na YouTube, a krém příběhy jsou zatím jenom na YouTube. Ale říkala, myslím si, že bych chtěla i podcast. To jsem neslyšela, já ne, ale na YouTube Já vidím jo, každý její video, takže asi myslím, že to říkala. takže jen uh, jedete obě na YouTube a můžeme je to doporučit. Jo. jo. No, Máš další tip, nebo mám říct já svůj? Tak řekni svůj tip. Tak jo, takže můj tip uh, je to, co mám teďka na sobě, mm -hmm. což vy asi úplně nevidíte ani tady, protože mi je tady letrle vidět pokrk, ale uh, mám na sobě uh, set od jedné uh, značky fitness oblečení, kterou jsem našla úplnou, úplnou náhodou na Instagramu. A uh, přijde mi, že jako dělají takový, nechci říct, že padělky, ale to oblečení, který dělají, se hrozně podobá značce Gymshark, což si mě znáte, tak víte, že to má jako oblíbená značka, popomně asi nejoblíbenější, ale co si budeme ty legíny, jsou tam strašně drahé. No a tady je značka, jmenuje se teda B-Able, píše se to B-E a Y-B-L, přesně tak, a uh, mají jakoby uh, to mnohem cenově dostupnější, ty věci. Většinou, myslím že ten set stál dohromady asi 50 euro nebo dolarů, což je přepočtu tolik by vás vešly ty jedny legíny od toho šárku. Takže já to můžu moc doporučit, mám to asi týden, nosím to každý den, je to hrozně pohodlný, je to hrozně hezký, mám takovou žlutou barvu, uh, určitě jste to viděli u mě na Instagramu, jestli mě sledujete. A jo, tohle je můj jako typ týdne, úplně náhodou jsme to narazila a určitě tam objednám ještě něco, takže jestli chcete nějaký jako barevnější prostě sety na cvičení, tak tady tuto značku určitě moc, moc, moc doporučuju. Jo, mm -hmm. tak můj další tip je asi um, seriál na Netflixu, jmenuje se to Good Girls, teďka vyšla totiž třetí série a mm -hmm. je, je to vlastně taky spojený s těma krivým A o čem příběhama. to je přesně? Uh, je to o tom, že jsou tři maminky a rozhodnou se jít vykrást obchod. Jo. A tím to všechno začíná. Yes. A pak perou peníze a jako do toho jsou ty jejich životy a bře, musí a je to, živit rodinu a všechno. A je to jako fake? Není to jako true crime? Není, ne, jo. true crime jo. to není. Jo, jenom ale, prostě ale je to jako o zločinu. Je to o zločinu. Jo, jo. Já jsem se na fakt hrozně dlouho nekoukala, takže já vám nic nedoporučuju, ale taky se na to podívám, to mě zajímá. Protože já vůbec nevím, co tam mám dívat, tam dobrý co jsem viděla. Hmm. Hmm. Tak jo, máš ještě nějaký další typ, protože přemýšlím, co jsme... Jo, to, tady tohle to kafe, co tady vlastně... Ups. Ups, pardon, teďka se omlouvám všem, co posloucháte, ale uh, máme tady vlastně to uh, kafe ze Starbucksu, který jsme si koupili a chceme vám ho doporučit, protože je to strašně dobrý, takže jsme si dávali cold brew, <laughs> dávali jsme si cold brew latte s ovesným mlíkem, ve Starbucksu máme teďka docela nově ovesný mlíko a je to úplně to, protože já mám nejradši ovesný mlíko a máme tam vanilkový syrup bez cukru. A je to fakt strašně moc dobrý, akorát se Jiný, Skinny, jsem po... Skinny <laughs> protože dneska nemůžeme cukr, protože uh, já jsem ráno cvičila. Malinka cvičila, já i pozorovala. Jo, ale ne? to je taky to spalíte. To se, Víte, kolik kalorií ten mrkáním. <laughs> Takže uh, jsme se museli dát samozřejmě bez cukru. Ale právě jsme i říkali, když jsme sem šli, že nám přijde, že ta vanilka je bez cukru nejlepší, protože mi přijde, že má takový nejslabší ten. Oca z těch těch, ježiš, teď budou lidi milovat těch tohle chto, umělých, těch umělých uh, sladidel. Sladina. Takže to je náš tip a uh, myslím si, že to můžeme tady takhle tohle tu první část toho podcastu jakoby ukončit a asi se rovně vohneme na Rakousko, protože si myslím, že uh, je, toho hodně. je to hodně a jsme hodně ukecaný, takže ať to všechno stihneme, nejdřív vám asi tak nějak schrneme, možná můžeme začít tím, proč jsme se vůbec rozhodli tam jet, jak jsme tam jeli, co jsme tam dělali, co jsme viděli, nějaký naše tipy a potom se podíváme na otázky, kterým, který jste mi na Instagram kam jsem dávala anketu, přišlo mi jich milion, takže uh, to zopovíme a zopovíme tím i to, na co jsme co jsme neschrnuli tady teďka, když budeme mluvit jako mm -hmm. sami. Um, tak, jenom, tak možná, jestli chceš, tak můžeš začít a můžeš říct, jak, na, jak naše cesta, jako proč jsme se rozhodli do Rakus. Tak do <laughs> Rakus, Rakouska Uherská. <laughs> jsme se rozhodli, já si myslím, že hlavně proto, že je to jako nejblíž, dojedeme tam sami, mm -hmm. jakože... Zjistili jsme, že mít auto sebou na dovolenou je to nejlepší, jo. co můžete mít. Úplně, úplně, jakože fakt je to, i to skvělé, jako Nevím, to řízení jako jo, bylo to náročné, ale když jsem tím, že jsem byli dvě, tak mi to vlastně jako ani zas tak hrozný nepřišlo, že nevadilo. Jako, a ještě teda musím říct, co bylo skvělé, že nevím, jako podle mě jako nám se to mluví, když prostě jako jsme závislí sami na sobě, nikam jsme nechvatali, neměli jsme vlastně žádný jako program, ale že bylo fakt super, že jsme si mohli to hrozně jako spontánně předělávat mm -hmm. a mohli jsme prostě fakt jezdit, jak se nám chce. A když se nám nechtělo řídit, tak jsme si dali pauzu a když jsme se chtěli řídit, tak jsme prostě jeli a neřešili jsme, jestli tam dojedeme ve tři odpoledne nebo Hmm. Jakože to bylo úplně skvělý, No, No. a taky jakože my jsme hodně ušetřili za to, že protože jsme spali v autě. To jo, jsme, to jsme už strašně chtěli, moc. To jsme chtěli hned, nebo jsme přemýšleli nad tím, že bychom chvíli bydleli jako někde? Já myslím, že jsem přemýšlela nad tím, že bychom bydleli někde. A my jsme vlastně koukali na kempy. Na kempy, jo. Ale, ale vlastně, co jsem se jako dívala, tak už byly všechny vyprodané. Mm -hmm. A uh, no, už byly všechny vyprodaný A oni jako i ty kempy tam jsou dost drahý. Jsou, takže jako, jako. jo. Ale musím říct, že to vůbec jako já, no, za mě no. vůbec mi to nevadilo mě spát přímo u jezera. Mě to bavilo i víc než v tom kempu. Přesně, campu. přesně. Jako takhle, na to se nastalo jako hodně, jak jsme se milili, jak jsme čistili zuby, jako byli jsme nechutní, Byli Prasátka. jsme prasata, jako odporný. <laughs> vlastně ten první den jsme se myli snad dvakrát, protože ten první den jsme jako byli v kempu, to vám ještě řekneme, ale potom ty další dva dny jsme se jako nemili, no jako umili jsme si podpaží v jezeře, vyčistili a jsme si zuby stačí, a to jako stačí, jako byli jsme tam čtyři dny, takže tady nebylo, se týden prostě a nečistili se zuby, ale jako není to úplně jako um, hygienicky prostě skvěle jako vejlet, ale stojí to za to. Jo. Jakože asi není úplný terno čistit si zuby v jezeře, mm -hmm. ale na to se mě právě lidi ptali, jak, jako, jak jsme si čistili zuby a já se jdeš z kopečku prostě k jezeru, Přesně, a si, si tam opláchneš v obličej, podpažíš si, umyješ a jdeš do auta se, se no. Jako jediný teda, co bylo trochu nepohodlný, bylo to, že já jsem si to trošku špatně představovala, to auto, a myslela jsem si, že tam bude mnohem víc místa, což se ukázalo, že jako nebylo, takže jsem museli spát v poloze Embrya se skrčenýma nohama, což jako ono, když tak jako fakt spíte tak jako celou noc, tak vás ty nohy pak dost bolej, takže jsem ráno měla jako fakt vždycky křeče. A nebyl lepší pocit, než když jsme konečně otevřeli ten kufr yes. a mohli jsme se natáhnout ty nohy. <laughs> tak to bylo jako úžasný, no. Ale já si myslím, že obě jsme si pak našli nějakou tu polohu, která nám jako vyhovovala. Jo, jo. Já jsem teda psa, spala se zalomila noha nohama trošku dolů, abych měla natažený Jo, ono, ještě teď, když my jsme vlastně měli autem mýho táty, a, protože já auto nemám, a nalči, auto je dost malý a <laughs> <laughs> taky trochu starší, takže by to bylo jako dost blbý tam spát a vůbec ani nevím, jestli bychom tam dojeli, ale asi jo, ale nevím, nebylo by to prostě tak super. Takže jsme si počítali auto mýho taťky, který má velký auto, a, ale co bylo trochu blbý je to, že vlastně ten zadek byl jakoby že to nebylo jako rovný, víš, nebylo, to, no, to no, že to, to bylo, jako vyví, že bylo z kopce, takže byste vlastně jakoby, jak tak trochu jako seděli, že jste prostě neleželi úplně jako ploště. Nebylo to zase tak jako neseděli jste, ale bylo to prostě trochu jako skupce. Já jsem měla totiž představu, že to že bude Váča úplně říkala, že se bude jako spát v autě, tak já myslela, že má nějakou jako podložku, že jo, která se jako kupuje nebo dozbývá. Mm. <laughs> <laughs> Nevadí. No, že jako se do toho šoupne, že jo, a spíte jako by na duchně, prostě na madračce. Takže pro ty, jestli budete spát v autě, neberte si každý jednu peřinu, každý mějte dvě, jednu si dáte pod sebe. Jo. A druhou se přikryjete. Mm -hmm. A to když Valča odešla a já jsem tohle udělala, to nastávala v pět, že jo, a já, no tak jednou jsem stála v šest. No a pak jsem stávala dřív taky, ale to bylo tím, že se mi to tak dobře nespalo, takže jsem no. jako nechtěla se No a ona jakmile odešla, tak jsem to využila. <laughs> jednou jsem šoupla pod sebe, druhou přes sebe a spala jsem mi jako miminko. No a potom taky jsme právě že zjistili i to, že jsme si dávali ten, ty... ten poštář pod zadek. Jo. Že když jsme jako usněli, tak jsme si prostě jsme si vzali strašně moc poštářů a dek, tak jsme se prostě narvali a tím se to vás vlastně jako by dovýšili a nebylo to už tolik skopce, že to bylo trochu víc jako no. vyrovnaný. Takže to je jako protip. A další pro protip, určitě si vám něco na komáry a na haveň, protože. <laughs> to jsme neměli. To jsme neměli, my jsme jeli prostě do hor, ty vole, k jezeru a nevzali jsme si ani repelent, jo, jakože fakt nechápu, takže já jsem ještě teďka opět podjubaná, prostě jako to bylo fakt nepříjemný. A co mě taky ještě trochu sralo, tak bylo to, že vlastně nám to hrozně smrdilo v tom autě. Jak jsme tam, jak jsme tam? Vy, co se koukáte na YouTube, právě jste mohli vidět, jak vypliváme takže to bylo takový blbý, že, že já už nemusím, že jsem byla. jo, že nám to tam smrdělo hrozně, protože mě tam měli strašně jako zadýcháno, takže já ráno vždycky, když jsem třeba šla čůrat, vyšla jsem z toho auta a teď se prostě vrátila do toho auta, tak já myslela, že omdlím, tam se prostě, to bylo jako smradlavý sauně prostě, odporný. No a ještě jsem chtěla říct, když jsme to, to, že se nám docela často spouštěl alarm, což bylo taky, protože prostě tam se zase jako trochu holy a vůbec se spustil alarm. A my samozřejmě úplně vždycky ztratili klíč, takže třeba prostě, nevím, 30 sekund tam alarm prostě všude vyváděl a my jsme neměli klíč. Takže uh, jo, takže jsme se rozhodli vlastně s autem, abychom ušetřili. To byl mm -hmm. asi hlavní motiv mm -hmm. náš, protože jsme chudí. A uh, mm -hmm. pamatuju si, kolik jsme utratili tak nějak jako na to. To se mě ptalo i hodně jako kamarádů, no. a že by právě taky rádi jeli. Jakože já musím říct, že to, co jsme ušetřili za spaní, my jsme projedli. Jako asi jo, jo, že, ale mohli jsme. Jako že každá utratit třeba 6, 7, 8 no, tisíc. Ale jako takhle, protože my jsme teda jako upřímně, my jsme ušetřili i trochu za benzín, který jsme vlastně tankovali jenom jednou za naše peníze, mm. protože nám můj táta se podal 100 euro a tím, že, jako, že si to můžeme koupit, co chceme. Takže my jsme měli vlastně 100 euro ještě od mého táty jako dárek a za to jsme si vlastně koupili benzín, protože ten vlastně ten, jsme třikrát, jsme tankovali? Třikrát jsme tankovali. Třikrát, třikrát jsme tankovali plnou nádrž, že za 50 euro a vlastně těch dvakrát 50 jsme to chtěli za poprvé a pak jsme jenom tankovali z našich peněz. A já vím, že já jsem si vybrala s sebou 9 tisíc a táta mi psal, že mu ještě, že mi ještě dluží, protože já jsem dala mi dát v 9 tisíc a tím, že jak jsem bydla v Rakousku, tak mám vlastně ještě rakouskou kreditku, kterou když platím, tak mám lepší kurz, než když platím hmm, v českou. Hmm. Takže mi táta dal tu jeho kreditku vlastně a mu dala moje peníze a mohla jsem jako mít 9 000 na utratu. No a řekl mi, že jsem utratila teda jenom o 9 tisíc minus 2,5 tisíce, kolik? 6,5 tisíce. tisíce. Takže se po jsem to těla, takže tak 12 tak tisíc dohromady. No. Tak jako to bychom dali jenom za to ubytování za jednu. Jo. Nebo za dvě možná. No za ty tři noci určitě. Za ty tři noci. Tak no, tak skvělý jako, takže jako, si myslím. Takže myslím si, že bychom tam nechali třeba dvacku, kde jsme jeli na má ubytování, mm, mm. hotely a vlaky jo. a tyhle ty srandy. Jakože já po našem výletu do Říma mi přijde všechno levný. Jo, asi no. jo, no tam jsme utratili jako hodně. Ale tady tohle je. A myslím si, že tohle tady mě i teda bavil víc než ten tři mě taky, tři, to, určitě. To bylo to fakt jako skvělý. Um, tak jo, takže uh, chceš nějak říct, jak jsme se teda, to naplánovali ten výlet, nebo jakoby, jak to no, probíhalo? naplánovali. Já jsem to tak jako, jestli to můžu říct, já jsem to tak jako až nehezky hodila skoro na tebe celý. Mm. Mi přišlo, mm. že jako většinu si naplánovala ty, ale mě to nevadí, protože my jsme takový, že či rozhodne a já se dost často přizpůsobím. Je. Když se mi něco nelíbí, tak se ozvu, ale jako nevadí mi se podřídit, takže si myslím, že jsi to naplánovala skvěle. <laughs> Děkuji. Já jsem teda co, musím tady dát čat od moje kamaráce Luci, která mi uh, vlastně dala nějaký typy, protože ona takhle jezdí se s tím přítelem, myslím, už jako několik let, že vždycky spí přesně v autě, takže ona mi dala, ona mi poslala, to doporučuju, plánujte v Google Maps, protože tam si můžete vytvořit seznam těch míst a oni se vám to takhle pinnout a pak tam můžete krásně naplánovat, abyste prostě nejeli jakoby odsud sem, odsud sem, ale třeba jeli jako a měli ty místa po sobě, jakože abyste jeli nějak jako podle plánu. No a ona mi teda dala nějaký věci, které já jsem nám vytvořila, vám to klidně dolů, jestli chcete, nebo do popisku, anebo jsem si říkala, že bych mohla udělat i na Instagramu nějaký post, kde mám to všechno ještě vypsala. A nevím, podcast v Instagramu The Coffee Chic Podcast, sledujte, jestli chcete tyhle ty věci vidět. A uh, tam jsem si teda vytvořila seznam Austria Road Trip a hodila jsem tam všechny ty piny, nebo ty typy, které mi dala ta Luci. Plus jsem potom teda hledala já sama jako na Google, Pinterestu, Instagramu, co se mi jako líbilo a to se tam jako všechno naházela a vlastně jsme se ten těch pár dní předtím, než jsme jeli, sešli a řekli jsme si, tak jako to teďka vymyslíme. Přišel první problém. A to bylo počasí. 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 Protože my jsme vlastně zjistili, že ten víkend, kdy jsme tam měli jet, má v tom Atrze, což je horní Rakousko, kam jsme vlastně původně plánovali jet jenom čistě uh, pršet. pršet. Úplně jako, ale každý den, což je, jako když jste v autě, tak je to blbý, mm -hmm. protože toho moc dělat nemůžete. Jako když jsem byl v hotelu, tak se tam asi budou nějaký bazény, něco, mm -hmm. ale uh, v autě je to jako blbý. No, takže jsme trochu změnili plán a první den jsme teda nelejeli kam. Plán C. Plán C. Což teda pro ty, kdo umíte německy, a ne, že bych to byla zrovna já, ale tohle umím vyslovit si myslím plán Z. Je to vlastně v Tyrovsku, takže já to zkusím tady nějak ukázat takhle, že jo, máte hezky Rakousko, tady je Horní Rakousko, tady je Tyrolsko. Takže jsme jeli úplně do prdele. No. <laughs> jeli jsme tam asi čtyři hodiny, což jako to Horní Rakousko. Jeli jsme šest. Šest, šest jsme Šest No tak dokonce, protože a to Horní Rakousko, to je že dvě hodiny prostě no, no, od nás, no. jakože my jsme z Jihu Ček, takže to máme dost blízko. No ale bylo to jako v pohodě, ta cesta tam byla úplně napumpovaná, že nám to vůbec nevadilo. A to plán uh, tam jsme teda byli tu, ten první den a tam jsme teda byli obytovaný i v kempu, který jsem úplně náhodou našla na takovém serveru, který se jmenovalo Parking for Night a máte tam právě vždycky parkování, kde můžete být přes noc. To bylo taky hodně otázek, jestli je to jako legální, povolený. Já upřímně nevím, podle mě pokud jako nejste na parkovišti, kde je vloženě napsáno zákaz parkovat přes noc, budete odtažení, dostanete pokutu, tak je to asi v pohodě, jakoby, tady tu teda byla zona přímo, jakoby, uh, camp, že jsme tam zaplatili, asi z 25 euro. Za obě. Ne? Za obě, 25 mm -hmm. euro za obě. 26 to bylo, myslím. 26 euro za obě, měli jsme tam uh, vodu, prostě k dispozici, elektřinu, místo a tak, ale jako by jinak jsem parkovala vždycky jako někde, kde se nám chtělo, když tam jako nebyl zákaz, takže takhle to asi zhruba je. Nicméně, byli jsme teda v tom plánze, uh, jak si ti tam líbilo? jakože mi se tam líbilo hodně, na to, mm -hmm. že ono ani nebylo prv, ten první den hezký počasí, tak mm -hmm. si myslím, že to byla jedna z nejlepších koupaček, mm -hmm. protože tam nikdo nebyl mm -hmm. Takže si přesně jsi, byla zima jak blázen. A ono to bylo ale tím tyrolském, víš, tak jako ono to přece jenom není úplně, v to v no, horách, no, že jo. No, no. Ale já musím teda říct, že uh, jako fakt byla zima, ale uh, já si myslím, že taky to plánze je o dost menší, mm -hmm. než ty ostatní jezera, mm -hmm. než na to A, takže je obrovský, kde no, přijde. Nebo já nevím, taky to na mě jako působilo, takže tam jako nebylo tolik turistů. A byl jsem tam jako fakt sami v tom že tak jsme byli skoro jediný blázn, co se koupali, že jo, <laughs> takže to, ale to taky, já myslím, že to bylo na Arnáno, jak jsme tam byli cvičit a bylo krásný. Bylo krásný. Poslucha když posloucháte ten podcast, měl by už být venku vlog, takže uh, určitě si podívejte na ten vlog, bude toho mít dolo, tam uvidíte všechno, o čem dneska mluvíme a bylo to prostě úplně, úplně nádherný, no, takže plán můžeme moc doporučit. Byl teda fakt, že to byla docela prdelka, nebylo tam, jako doporučujeme se třeba nakoupit nějaký jídlo, nějaký němky. v tom se teda mohli normálně najíst ale jako by neměli tam žádný prostě Byli, věci. No, jakože byla tam pizza, hranolky, jo, a to, no. a tyhle věci. ale měli výbornýho rádlera, teda to jako by jsme si hmm. fakt jako dali. Na no, to, jsme tam měli jako že si dáme detox, tak jsme <laughs> ten první večer jsme měli asi šest rádlerů a hranolky, ale, a, hranolky no. a bursty, ale a <laughs> Ona se mi furt měje. Protože... to, jak vyslovuju různý věc. Protože my se... Já jsem nám udělala prosím pěkně jo, já jsem nám udělala prosím pěkně na cestu um, uh, overnight oats, vlastně takový ty jakože do uh, té skleničky od brojákovýho budu... od másla nebo o čokoliv. já prostě že vločky já jsem dala jogurt, banán ořechový máslo. No a jakoby, my, jsme na to furt neměli celý den chuť, takže jsme to měli celý den autě, ale já jsem říkala, jako je škoda to vyhodit, ale zároveň to nemůžeme nechat, už to musíme to prostě sníst. Takže my jsme si to dali jako dezert, asi v 10 večer, bo nám pak blbě, opadne A ona říká, že si dáme ty out. Meals. <laughs> <laughs> takže to, se to teď kouřím vtipný, ale to je jedno. To no, takže, takže to bylo plán Z, vlastně jsme tam přijeli, vykoupili jsme se, vyfotili jsme se, umili jsme se pro jednou pak jsme šli na posled. A na posled, a naposled, dali jsme si jídlo a pak jsme vlastně šli spát. Měli jsme stahovali, nastahovaný nějaký filmy, takže jsme se dívali na ty filmy. A jo, takže, takže to bylo plán Z. No, a chceš nám něco říct k tomu druhému dni? Já si budu také dětně ptát, abych nemluvila celý podcast, jenom já. Kam jsme to jeli ten druhý den? Do Německa, byl? do Apes, se to jmenovalo. Apes. -sí. Apes, -sí? Ape -sí? Co jsme dělali v Apes? -sí? To bylo, to byla ta stroka s mým rabenečkem. <laughs> tak jsme tam chodili. Ježiši Maria, to bylo skvělé. To, no, to bylo, perfektní. To, úplně. to bylo nádherné. K tomu se dostaneme, jestli jste viděli vlog, tak víte už, o co mi říct. <laughs> No, takže No, tak jakože to byla taká hezká turka, turka mm -hmm. to se asi neříká. A no, to tady můžeš říct v tom podcastu. Já <laughs> si myslím, že si budou lidi myslet, že jsem úplně divná, jako co říkám, ale to nevadí. Mm -hmm. uh, no, takže, že jo. Já si myslím, že myslím, že jsem úplně normální. <laughs> Ty jsi úplně normální. <laughs> no. No, no, povídej, povídej. No, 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 no. takže... My vyfiklí, že jo, že prostě uh -huh. jdeme se tak jako porozhlídnout, vyfotit a potom valinka. No tak dojde, obejdeme jako celé jezero, to bude na hodinku a půl, jdeme nějaký dvě hodiny. To jsem našla na internetu. No, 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 jsme šli třeba nějaký dvě hodiny, že jo, uh -huh. byli jsme tak v půlce, ve čtvrtce jezera, uh -huh. ale to nevadilo, bylo uh -huh. to fakt jako moc hezký, no a teďka jako, že se jdeme vykoupat. A nikdy, že no, všechny plážičky byly, že jo, úplně plný. Uh -huh tak já, tak se jdeme nějaký sráz, že jo, Je a jo. vala, když to dopadne. Takže Valčo udělá jeden krok. A už na zemi. Se stalo. No. Ne, a to lípo. bylo strašně vtipný, takže jsem s ní třeba moje blížky, který mě ještě teďka nedou vybral. Už jsem já mě jsem na dvakrát. Teďka. Já jsem už a včera jsem měla na sebe na tom focení. Už jsem měla prala dvakrát a prostě mám furt prdeli hnědou čáru. Takže kdybyste mě někdy v nich potkali a říkali jste si Val, co se ti stalo, tak to mám s ABZ. Já ti koupím nový. Děkuji. Děkuji. No, takže, no, tak takže, to, takže jsme sešli na tu plážičku. S tím, <laughs> já, se, že... já ti to možná předám, to je tvůj příběh. Já se Ty budu jenom smát v pozadí. Jo? Takže jsme sešli na tu plážičku a ne neřeknu ho celý den, musím tam něco vycenzurovat. <laughs> protože jako, nebo to mám říct, já nevím, jestli to chci říct na plnou hubu. Asi spíš radši ne, Ale proč nějakou důstojnost. A možná se založím ne. Patreon, možná se založím Patreon a tam by vám řekla jednoho dne celou storku. Ale uh, takže jsme se šli na plážičku a uh, jakoby bylo nám jasné, že to nebude úplně perfektní spot, protože tam za A nikdo nebyl, za B to bylo v Rákosi, všude tam lítali ty posraný komáři, kterých já už jsem měla a hovada. Já to nenávidím, ten mis. já už tak těším, a je prostě, já nechápu, proč vymírají prostě tučňáci, proč vymírají hro proč vymírají nosorošty, proč prostě už sakra nevyhubíme ty posraný hovada. Ne, jako ne, k čemu? čemu jo, hovada nepotřebujeme, k čemu tady pravda. jsou komáři a hovada? Jenom aby nás srali, jako k ničemu jinému. Hmm. Takže to je prostě můj životní úděl vyhubit prostě tenhle ten hmyz. No, takže a, tam všude jako lítali a my jako nejdřív jsme mohli třeba i sníst jako oběd. A pak mi dáme, že jako to, bylo, to nás <coughs> sežerou oni dřív, než my <coughs> ten sendvič. Takže jsme a, se jako začali jako koupkat, no samozřejmě to bylo ledový jako blázen. Jako jestli si myslíte, že ty jezera jsou teplí, tak to ne, se, tak to jste hodně na omilu, je to hodně ledový, ale zvyknete si. No a uh, my jsme si ani nevzali, že jo, ty řapky, uh, no, nebo jak se říká, pantofle. Jo, my měli plný boty. Jo, to taky doporučuju, protože uh, tam jsou vše kameny, kameny tam, jo. že jo, je to, to je rost, tam kameny není, tam píseček, takže to je nepříjemný, takže doporučuji si koupit nějaký gumový pantofle a prostě chodit tam v nich. No, koupali jsme se a uh, <laughs> <laughs> já to trochu trochu jako zalžu, tady, neřeknu vám celý příběh, ale dejme tomu, že jsem z z vody. <laughs> Se je proměň, no. <laughs> ne, mě to nevadí. Mě o nic neochuzuješ, to je. Ale <laughs> můžete do komentářů schválně si zkusit, jako napsat, Typlný jaká dekole. je reálná, reálná verze toho příběhu, schválně. Já neřeka, já vám nebudu psát, že máte pravdu nebo ne, ale můžete to zkusit typnout. Ale moje verze v příběhu zní, že jsem si sedla na deku, nebo spíš vedle deky a v plavkách a chuku se tam seděla a potom jsme si teda rozhodli, že odejdeme a že se sníme cestou zpátky ten oběd někde. No, takže jsme šli a já nejenom říkám, ty vole, na mě to hovado do zadku. A ona říká, no, mě taky, jako mě to tam taky jako bolí, já tam mám taky jako nějaký. A pak se mi podívá na tak říká, jo, máš tady červený kus toho říkám, OK. No a šli jsme. A to prostě bolelo víc a víc. A já říkám, ty vole, nelo, jako ono to, já, já, já mám pocit, že mě něco vlezlo jako do pytel. A ona mi říká, ne, bude to bude demonetizovaný, co tam říká. A ona mi říká, no, prostě mě ne, co by ti to jako vlezlo. A říká, no, mi tam vlezli mravenci, to prostě fakt bolí. A ona ne, vol, fakt, Vy to, to není možné. Ne? To není možné, aby ti tam vlezli mravenci. No, jako já vím, že to není možné, a bolí to. a, jsme, a šli jsme a prostě to každým krokem to bolelo víc a víc. Ale pokud vás, jako, já mám úplně normálně. My, my, my. A normálně. A jestli vás někde jako kousou což asi jo, tak prostě víte, že to je fakt jako nepřím. A teď si představte tu jako bolest vaší prostě a na jim, jako otvoru. <laughs> to fakt není příjemný. Takže, uh, no, takže jsme šli a já jako už ty vole, jako fakt mě se chtělo brečet. A já jsem nedokázala se a na čem Nemyslím, na to, to ti bude bolet víc a já opět ty vole, ale to prostě nejde na to, ne, to tak strašně moc bolí, že to jako nejde. No, um, nakonec teda uh, jsme jako šli a říkám ty vole, ne, ale jako fakt to furt bolilo a našli jsme lavičku, tak jsme řekli, hele, sedneme si se tady a uvidíme, uh, sníme ten oběd jsme si jako sedli a furt to bolelo. A já už jsem to nemohla vydržet, protože jsem měla furt potřebu tam, že si jako šát, ale tam chodilo strašně moc lidí. Já jsem nemohla prostě jít a škrabat se toho v prdeli. Jako to by fakt nevypadalo dobře. No tak jsem si jako tak jako poškrabkala a teď co se podívala na ten prs. A tady prostě je mrtvý červený mravenec. A já Měli jste jí vidět, jak se zvedla ty a začala běžet. Já prostě. jsem takový sprint, já jsem nehodila prostě nikdy v životě. Já jsem běžela opět, tam ty lidi na mě jako co mi. Pro mě jste lidi mysleli, myslím, že jsem se reálně posrala. Jo. Protože já jsem běžela. Teďka ten sraz, který jsme tam předtím šplhali, prostě asi 10 minut. Jo, a tak já jsem ho se Byla to, to 20-minutová cesta, jo, kterou ona jo. musela jo. Jo. běžet. A já jsem to fakt, já jsem měla třeba za 3 minuty, podle mě. Já jsem běžela, ty jak, jak Usain Bolt, jak Forest Gump. Teď jsem to seběhla, skočila jsem do té vody, ty lidi jsem, fakt musím, že jsem se pokadila podle mě, protože, ne, podle mě, podle mě, protože než tam ještě čurka nebo, nebo, něco takového, no, Ale skočila jsem na té vertice, jsem mluvila, tak byla, a říkala jsem, musím tady být, aby to fakt nepadlo jako moc blbě. A prostě vypláchla jsem si zadek a byla jsem a už to nebolelo. Ale jako to byl asi nejvíc traumatický zážitek mého života. Takže takhle nějak moje story s Bravencem a <laughs> uh, dobrou chuť, pokud právě svačíte. A uh, no, takže to nebylo příjemné. Ale jinak ta procházka kolem toho jezera byla moc hezká. Doporučuji vám podívat se na Instagram, píše se to e. I měkký B, z, s, s, e, e, a ne tam fakt krásně jako Instagram worthy místa. My jsme je teda nenašli, ale na tom Instagramu se na ně můžete aspoň podívat. Máme lepší věci než Instagramové fotky. Jo, máme super zážitky, zážitky jako třeba tenhle ten. Ale byl uh, bylo tam hodně lidí, jako doporučovala bych, se se tam vlastně i hrozně dlouho jeli, že jo, že tam byla mm -hmm. ta, ta kolona. Kolony je hrozný. No, a, masakr lidí. Jo, takže jakoby asi to je v létě takhle jako vždycky, možná spíš doporučuje tam brzy ráno. Uh, no, takže, takže, takže tak. Takže to bylo Apeze a to byla vlastně naše druhá a to byla teda německé. My jsme vlastně přijeli na německou hranici a jeli jsme to uh... Z Rakouska a Německa, a pak jsme se vrátili zpátky do Rakouska a přijeli jsme do toho horního Rakouska. Nechceš možná třeba říct něco ještě o tom, jak jsme vlastně vstupovali v tom Mekáči, jakože, jak tady, nebo celkově, jaká byla ta situace, co se týče korony v tom Rakousku jo. a Německu? To mi je docela zajímavý. V tom Rakousku i Německu to jakože nehorázně řeší, mm -hmm. že ho všichni nosí roušky, to asi jako většina víte. Ale my jsme teda chtěli jít do Mekáče, mm -hmm. že se najíme, že si nabijeme všechno, mm -hmm. protože kde jinde bychom si nabíjeli jako telefony a tak. A teďka jako už tam dojdeme a paní, jakože, kde máme roušky a museli jsme normálně vyplnit dotazník, mm. jméno, kolik nás tady je, od kdy do kdy tady jsme, kolik nám je, myslím. Jo, je. jo, jo, rodinný jméno a tyhle věci. Jako šílenosti. Jakože, a jakože to bylo pro mě něco jako, máš ženou e roušku? Ne. No, já jo, ale podle to něco na podobný způsob, akorát tohle bylo jako offline verze, že mm -hmm, jo? jako ne, nemá nemáte takovou aplikaci, ale je to jako tohleto. No, takže to bylo takový, jakože úplně... Mm. Trochu jsem z toho měla takovou úzkost, že vlastně jako by tady mám pocit, že si žijeme v takový, nebo asi tak jako máme Taká víc bublinka. Zemí. Bublina úplná a vlastně potom stačí přijet jako rakouský hranice a je ta situace jako úplně jiná. Jo a by the way, jenom bych to chtěla zmínit, já nevím, asi mi to neříkala, ale my jsme vlastně nakonec tam nejeli, ale chtěli jsme do toho Wolfgangze. Jo, jo, jo. No a mě táta volal minulý týden a říkáme, vale, vy jste byli v tom Wolfgangze a já jako ne, nebyli jsme v Wolfgangze a on jako, že no, takže tam teďka největší ohně. To si děláš srandu, ne. Bohu, a jsme my jsme, nebyli. jo, a my vlastně to bylo fakt, už tak povím, a to je jenom Wolfgangze, no mě je to jedno. No tak dáme A, trze, že to bylo úplně random a jakože jsme fakt plánovali to Wolfgang Z, takže jako bacha na to a fakt jako i když my tady máme pocit, že už prostě korona je dávno pryč, tak teda není pryč ani omylem a furt jako by buďte opatrní, když někam jdete, tak si vemte tu roušku a prostě myjte si ty ruce, dávejte na to bacha, nechoďte i si někam jako vážně nemusíte, tak na to kašlete a prostě počkejte půl roku, než bude vakcína a to. Takže, uh, takže tak nějak, takže potom jsme vlastně z toho. A jibze, uh, jeli do, zpátky do Horního Rakouska k A kde jsme teda zaparkovali, my jsme tam vlastně přijeli až hrozně pozdě večer, že jo? Kolik jsme mm -hmm. třeba v 11, v 10, 11. No, to ne, asi v 10. 10 jsme přijeli. 10. A vlastně jsme původně plánovali na jedno to parkoviště, který mi dala, nebo na který mi dala ty ta moje kamarádka Luci, ale nakonec jsme, se na tam úplně nechtělo a našli jsme krásný místo právě přímo u jezera. Že to bylo takový to, ta jako zatáčka, tam máte to, to odpočívadlo, se to říká? Tak tam jsme vlastně zaparkovali a byl jsem přímo u jezera, byla tam strašně ledová voda, když jste viděli vlog, tak to bylo vlastně to místo, kde jsem se byla ráno otužovat, protože já jsem se potřebovala omít a bylo to fakt nechutný. Bylo to, ext to, byla, to byla ta nohy. Já jsem myslela, že dostanu křeč. To bylo fakt jako, já jsem tam vlezla prostě po stehna a opět mě pálili stehna, to strašně jako bylo ledový. No a, a tam jsme teda spali tu další noc. Jo. No a tam jsme se koukali na horor, nekoukali jsme chtěli, se, chtěli jsme se kouknout na tu očistu. Na tu očistu. No ale jakože taky se mě někdo ptal, jako jestli jsme uh, bydleli úplně, no, bydleli, mm -hmm. spali úplně jako um, mimo civilizaci. a já ne, jako okolo nastavilo jako spoustu jiných aut a dělali si tam jako i ohníčky u toho jezera jo. a tak, protože jako to jste se jako o sebe nebálit, jenom jako i táta mi říkal, táta se taky že byl, no. dvě holky spolu sami je prostě ten nej, jako nejlepší terč pro nějakého jako uchyla nebo zabijáka, no. nebo tak. Že táta, prý, táta mám vždycky taky keci, že kdybych já chtěl, tak já vás prostě zlikviduju v obě, že? <laughs> Díky, díky. díky. <laughs> jo, jsem, jo, jo, já jsem se, tak, já jsem se taky bála. A hlavně já jsem poslouchala nějaký opravdový zločin těsně předtím, kde no právě tím. říkali, že někoho zabili v autě, Už Jsem to, co to bylo, co to bylo přesně za případ, ale bylo to přesně něco takového. Ale jako ve finále jsem se vlastně ani tolik jako nebála. A mm, já nevím, my jsme se v tom autě vždycky zamkli. Takže to bylo jako takový, že jsem věděla, že prostě to snad bude jako v pohodě. No. no ale, ale já si myslím, že sousedě nás museli milovat kvůli těm alarmům. Já si že taky jo? myslím, že nám se fakt spustil třeba třikrát za večer a bylo to úplně jako hrozný. No. V tom kempu si nám to taky stalo. Mm -hmm. Tam teda jakoby, tam jsme jako viděli, že vedle nás parkou Alta, ale bylo to o dost dál, že ještě mi zrovna byly stromy, že to nebylo jako, jo. že byly přímo vedle nás. No, takže, um, takže, takže tak, no. Jakože, co by se, no, jo. no ale jakože, teda, <coughs> můj úraz, se nemám ravence, ale jakože prostě, když nemáte, že jo, záchod, tak musíte jako chodit čurat do přírody. No. A, yeah. ja, a, jo, jak se já jsem šla do nějakého lesíčka, protože jako oni okolo chodili lidi i pěšky, jako, protože oni tam byl podle mě, nevím, jestli to byl tábor, ale prostě jo, nějaká My jsme vlastně kamarádů. druhý den zjistili, že my jsme byli v takové jako zátočce, ano, to možná pojedě v tom vlogu, ale byli jsme jako v takové zátočce a vlastně bylo um, byl to takové jako zátočka a tam jako na té vodě byl tak jako ostrůvek a my když jsme potom přejížděli, tak jsem vlastně uviděla, že je tam taká jako pláž, jo. že to jako nebylo jako, že úplně odlehlý míst. To, no, nebo ne, by bylo to strašně odlehlé, ale vlastně to bylo docela asi hmm. jako to, hmm. no, jak mezi lidmi, z... jsme jo. byli. Jo, jo. No a tam chodili jako lidi, že tak já prostě nechtěla jsem čůrat někde, jako, To že... mě to nevadí. Jo. <laughs> to nevadilo, našla vedle auta já hned, jsem... že jo. jo. Ale mě to nebylo úplně příjemný, tak já, že půjdu do lesíčka. No a už byla nocička. <laughs> a táta nám dal, že jo, baterky, čelovky, všechno. Baterečku a svítil Ale to uh -huh. já jsem si nevzala, takže jdu jako po <laughs> A tak vkročím do toho lesí. <laughs> do toho lesa. A teďka udělám jeden... Kruček. <laughs> jiný stav. <laughs> a, a, najednou prostě držka, jak blázen. prostě po hlavě jsem letěla a no. já, a jakože, a jo, asi tam dělá něco. Jo, ale já jsem fakt v tomhle tam úplně strašná kamarádka, protože Dalče přišla a říká mi, že spadla. Mm. A já prostě, no jo, mm. fakt jo. A ona mi ukázala, že se Ruka to byla jo, noha? Ruka. Ještě teď teda mám nějakou jízdu. Jo, jizmu, a úplně prostě. mi p a já pej, jo, Ježíš Mare, haha, Ježíš Kudáku. No a teďka potom, že ho třeba po té vidím, vidíme, jak tam má na tu jízdu a říká, Ježíš, to se ti stalo. A proto, jak jsem spadla. Přesto, kdybych tam byla já, tak já tam dělám takovou scénu. Prostě natačím o tom vlog, Insta Story, Story Time. Prečím tam všem a ne, prostě jako, no já jsem upadla. <laughs> jo, no, takže jako by dávejte si na to bacha, hlavně pokud jste leplové jako my, hmm. tak bych jako fakt dávala bacha. No a vlastně druhý den, my jsme původně plánovali, uh, protože vlastně ten den mělo být víc teplo než ten první a původně to mělo být tak, že vlastně ten další den, když jsme se vrátili, jako ten den, co jsme se vrátili z toho Německa, tak ten další, tak mělo být jako by hrozný vedro a ten další mělo být trochu menší vedro. Ale nakonec to vypadalo tak, že vlastně ten den první bude větší, bude menší vedro a ten další bude větší vedro. Takže jsme plánovali, že ten den, kdy má být to menší vedro, pojedeme do Halštatu, který je o tam kousek a ten den, kdy má být to větší vedro, budeme se, se prostě válet u toho Atrze a koupat se. No, nakonec se to samozřejmě nepovedlo, takže samozřejmě, no to na když na jsme opak, že úplně naopak, když my jsme měli do toho atrze, tak bylo úplně extrémní vedro a když jsme teda do, do toho, Atrze, pardon, tak bylo extrémní vedro a když jsme byli u toho atrze, tak prostě ty vole, byla zima pomalu, jako fakt byla zima, mm mykně na té pláži. No ale jsme tady do toho což je takový vlastně strašně krásný malebný městečko, je to vlastně městečko na skále, ale co teda musíme říct, je, je ty tam fakt hodně brzo ráno. My jsme přijeli až v 10 a zaparkovali v jedenáct. jsme. V 11, v 11. Zaparkovali jsme strašně daleko. Třeba půl hodiny, měst, přes centra. půl hodiny pěšky prostě hmm. od toho halštatu, což by takhle, jako štvala. když jsme šli tam, tak mě osmě to tak nevadilo, protože ty zase seš hypované, těšíš se, co tam uvidíš, ale když je pak zpátky, už máš prochozený, teď ještě to městě, že celý den chodíš, Takže už to fakt štve a myslím si, že jako by tam měla třeba s malýma dětma, tak ty se vám tam zblázní. Takže hmm. jako by fakt tam měla jako brzy, brzy ráno, co nejdřív to půjde. A prostě pak třeba dřív odjížděla a i tam budete mít méně lidí jako obecně, že, jo? že to nebudete mít tak natřískaný, což my jsme tam měli hodně, jako, že tam bylo hodně lidí a nevedu si představit, jaký to musí být, když tam jako jezdí Aziati. Ty krása, že no to takhle jo. tam bylo jako strašně moc turistů a to, to bylo Ale zase já si, si myslím, to... že jak by nemůžeme se nikdo dostat jakože dál, že jo, tak všichni poznáváte tu svoji zemi a ty okolní země, uh -huh. jo, že zase kdyby jsi, um, tam byli Aziati, tak tolik jako Rakušáků a Čechů tam taky není, jo, ale stejně. Asi jo, no, ale jako bylo to prostě, bylo tam fakt hodně, ale bylo to krásný to město, mi že tam hrozně hmm. Bylo jsme tam fakt dobrý jídlo. To vám všechno dám, na, d, asi dolů vám to napíšu, nebo ten Instagram, to ještě hodně, co bude přehlednější. A uh, to, teda je fakt, že to bylo docela drahý, že to tam bylo jako no, fakt. A Hallstatt, no, Hallstatt, no, Tak, to je taky malý krumlov, si myslím. Jo, že jsme si <laughs> asi kupovali dvě cold brew, což je úplně obyčejný, prostě nejvíc odpad, filtr, černý kafe, prostě za 10 euro ty dvě kafe, jakože to fakt jako 150 korun černý kafe bez mlíka. Well, mm. No, ale also a <laughs> Starbucks, oh, to, to je vlastně levný. Jo, jo, to je, to je za houbičku úplně. No, takže uh, to, jsme, uh, to jsme byli v Hoštatu. Tam jsme teda byli celý den, uh, jsme si lodičky, což bylo skvělý. To bylo pro, nejlepší nápad. To, to bylo fakt krásný, nebylo takový vedro a bylo to fakt hrozně hezký to město. Udělali jsme si tam nějaké fotky, najedli jsme se a pak jsme vlastně k večeru teda jeli do toho Atrze, kde jsme se ještě byli koupat. A u toho Atrze musím říct, že bylo hrozně moc ještě. že tam to bylo fakt pěkně udělané, bylo to super na to koupání. A přišlo mi, že i to jezero bylo nejteplejší, ne? Přišlo ti? Jo, určitě, určitě. Jo. Jakože, a bylo to tam fakt jakože takový víc turistický než všechny ty ostatní uhum. místa, na kterých jsme byli. Jo, že jako by tam byly různý koupáky, jo. teda na, za spoustu z nich se musí platit, což my jsme nechtěli jako chudý studentky. Jo. na vysokou školu. Jo. no, <laughs> pardon, malá vsuvka. No a, <laughs> ale bylo to tam jako, že hezky se se spoustu lidí, pak jsme teda měli večerní krásný výhled, že jo, jak jsem napsala. Jo, jo. A tam cvičili kluci, takový krásný. Jo, jo, a fakt to bylo, no, jako fakt to tam bylo krásný. A byl to na úplně nejlepší restauraci. Jo jmenovala se Toskána a byla v am Nusdorf. Nusdorf am Aterze. Nusdorf. nějak tak se tam jmenovalo, budete to mít napsaný. Jmenovala se Toskána, byla to italská restaurace. Mě tam úplně tu nejvíc skvělou obsluhu, ale úplně nejlepší jídlo. No. My jsme tam vlastně dávali ten první večer pizzu mm -hmm. a ten další večer, jsme, ten další den jsme tam byli na obědě a dávali jsme si těstoviny a bylo to fakt výborný, strašně jsme se tam nažrali a prostě no. fakt jako by to tam bylo skvělé. Jinak my jsme si jako často kupovali, jako většinou na snídaně byla kostka masla <laughs> s rohlíkem nebo s nějakou houskou a kupovali jsme si tam většinou jako v Bila, protože v Rakousku mají opět skvěle bylo a Interspar mají tam i pokéballs. Mě. A tam se kupovala jakoby jídlo a pití většinou tam. No. mě by zajímalo, co se jakoby ostatní lidí myslí. Patří prostě jako flag masa na pizzu, nebo ne? My mm -hmm. jsme si to objednali a mě to prostě přijde strašně divný. Velče to hrozně chutnalo, mm -hmm. ale já jsem si já jsem prostě první musela sníst to maso a až pak tu pizzu. My jsme se objednávali, jmenovalo se to takhle. Upřímně, já jsem si to tam nepatří. Já jsem si myslela, mm -hmm. že tam nepatří mm -hmm. skoro nic, to, co se dneska na pizzu jako no. dává, jo? jako kuře a tohle, si myslím, že nepatří na pizzu. Ale jako by chutnalo mi to na tom. Že my jsme si vlastně dávali a teďka, se budou italové poslouchat, tak ty se z toho, ty, ty hard attack, takže to možná přetočte, ale um, z toho pizza del šéf, byla to pizza a byla na tom vlastně, ne, co všechno tam bylo, ale pointa je, že tam bylo hovězí maso a avokádo. Nebylo tam jako zapečený to avokádo, bylo tam vlastně daný až potom. Ale mě to jako strašně chutnalo jako dohromady, no to musela jít zvlášť, takže nevím, jestli třeba něco takového někdy měli a jestli vám to chutná, protože mě to chutnalo moc, takže to. A já se teďka podívám, protože už je uh, tři čtvrtě a už mluvíme docela dlouho, tak se podívám na nějaké ty otázky a podívám se, jestli je třeba něco, co jsme jako nezmínili, co, mm -hmm. co bychom ještě mohli říct. Jo, zodpovědět. jenom, Chceš aby jsme řekli, řadat? že prostě ten poslední den, to jsme se, že jo, u hodíčky, Jo, jo, to tak to můžeš všechno. říct a já zatím projedu ty otázky a tím, co jsme ještě Jo, to. Ono toho, jakoby, moc, není nic moc zajímavého, že jo, klasicky jsme šli večer spát po Halštatu a potom jsme se ráno probudili a šli jsme se, jak se tomu říká. Uh, Nehygošit, uh, placatit. placatit. Placatit, my jsme taký mrožíci, že? Jo, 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 jo. Tak jsme takový walrusové. Walrusové. Mr. Task. Mister, <laughs> to, proč je Mr. Task? Jestli jste to ještě neviděli, tak je to nejbizardnější film a bude to na to už na do smrti myslet. Je to jakoby by horor, ale je to. Ale hraje tam Johnny Depp. Takže... Jo, a to on ho skoro podle mě ani nepoznáte, ani nepoznáte, že to je Johnny no, my Depp. Já bych si musel hledat, jaký herec to byl, jo. jakou postavu hrál. Jo, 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 a bylo to jako je to zajímavý, ale. Už to nikdy nevyženete z hlavy. Někdy, a potom vidíte všude samý Valorusy. Ale <laughs> no, já teďka vlastně každý týden tady, že jo, teďka nemám, ale... stejně tě miluji. A dávám vám že... malý Valorusátko. <laughs> Pan Eda. <laughs> Pan Eda. <laughs> no, hele, takže teď mi napadá otázka, kterou jsme tady jako zmínili, ale možná bychom to mohli ještě jako nějak víc rozvést. Uh, lidi se to jako, jak jsme řešili to jídlo. Takže my jsme teda jako by vlastně měli nabalený nějaký, já jsem nakoupila nějaký patifu. A ňamky. <laughs> patifu nějaký <laughs> ňamky na aktinu, měli jsme nějaký čipsy. Jenomže prosím vás, já jsem nakoupila toho strašně moc a jako 90% jsem se sama doma, <laughs> než jsme jeli, takže to vlastně zase tak moc mě. Ale nebaledli jsme si, sebou jsme si dělali řízky a s chlebem, ale jinak vlastně jsme spíš asi jako jedli tam, že jsme si, my jsme si většinou tak jako jedno jídlo za den jsme si jakoby zašli někam. Jo, jo. A, a, my, a zbytek jsme si většinou jsme si kupovali. Mm -hmm. Jo, no tak jo, jo, jo. Přesně. No, většinou jsme se prostě nakoupili v té byla fakt, že to je hrozně moc, i jako tam máte různý hotový, hotový, já jsem si koupil nějaký serviče a tyhle věci. Takže na to je to Rakousko úplně skvělý. A mě ani nepřijde, za jídlo dali nějak hrozně moc peněz. No, jakože podle mě jsme za jídlo dali úplně normálně až po ten poslední večer, a teda předposlední večer a mm -hmm. poslední, um, poslední den. Tam jsme nechali, že jo, v restauraci docela dost. Já nemám říct, jako kolik jsme nechali za obě. Já nevím, tak 50, ne, to ne, 30, Vím, no, že to bylo pětset. 40 a 50 to bylo Eček. No, jako což by... jako v Rakousku si myslím, že je normální cena, no. protože bychom si každá dělali nějaký Ono to nějaký nesmíte drink, přepočítávat úplně. Přesně, no. protože prostě je, je, za A je sezóna, hmm. za B je to Rakousko a prostě jako je to podle mě dost normální. Hlavně teda, jako my jsme se fakt žadali, Každá jeden, dva drinky, dali jsme si hlavní jídlo, někdy jsme si dali ještě třeba nějak, Salátec, nějaký salát, na půl nebo nějaký dezert, takže to nebylo, jako že bychom prostě si dali jedno jídlo a vodu, jako, že jsme si trochu jakoby rozšoupli, takže, mm. takže tak no. Zmrzku jsme si taky párkrát dali, já, to bylo dobrý. To, jak si spadla v tom štatu, mm -hmm. to bylo úplně to nejchybnější věc. Co neuvidíte v vlogu, protože jsem samozřejmě nevlogovala, ale prostě na časy koupila. A my jsme byli na sebe nějaký trochu nasraný. A už se nechmatuju, proč. Ale my jsme byli takový, jakože, nevím, možná jste jenom štvalo to bylo, to Já si myslím, že to bylo z toho vedra. Asi, a já měla jo. jakože uplý šaty a formy z jako zadeček. a to, jsem potom nebyla naštvaná kvůli no, já ne, ale to jsem byla naštvaná já. Jo. Víš, a pak, jakmile je dusno, tak prostě. Ale byli to jsme prostě prostě takový samou. jako naprožený na sebe trochu. A prostě jsme se šokou vůbec jako A koupili, jsme si a Nelča prostě jde. A jako během 30 sekund ta zmrzlina spadla. Protože já jsem měla hrozně, <laughs> hrozně jako velký stisk asi <laughs> a Valča mi zrovna něco ukazovala, něco vtipného. A já jsem se zasmála, stiskla jsem tu zmrzlinu a zůstal mi jenom ten kornoutek v té ruce a ta celá zmrzlina na zemi, všude <laughs> okolo lidi, všichni na nás koukají. Hrozně. A je, Ježíš Kriste. Úplně jako horror story. A ještě teda musím říct, že se nám um, stalo to, uh, ne, vlastně já jsem se jako toho ztratila. Jo, ne, to jsem chtěla říct, pardon, já jsem trošku jsem se ztratila v myšlenkách, ale to mm -hmm. se už stává. <laughs> ale že to, že, no, že to je taková, že ona má hrozně jako zvláštní reakce, to jsem teďka, když jsme se všichni zvědky říkala, má hrozně zvláštní reakce na veřejnosti, mm -hmm. protože normální člověk třeba OK, spadne vám zmrzka. Jdete, upadne vám. Jej, damane, se, že se budete to, no prostě, no tak a dopreč. Ale Nelča, ukážu. <laughs> Tohle je zmrzlena. A Nelča a... <těk> A ty se takový hrače udělá. A teďka začne dělat, tak začne skákat kolem. A potom třeba po minutě a půl se teda jako rozhodne to seba. Teďka lidi, že je už kouká, jako co, co tí holce kurva je. Ale my neči... si upřímně museli myslet, že na něčem je důvod. Já si jako... myslím. A prostě, a teďka dočeká, jako hrozně dlouho trvá, jestli se rozhodneš, že to jako sebere, anebo jako co bude dělat. A to samý teďka, co se ti stalo teďka, když jsme šli sem? No, já jsem se trošku pokýmala. Já jsem se tím kafem, a to taky bylo, jakože normální člověk kde? Jo, mančeve, kde? A ne, teď se trochu poleju. A Mariano a Dudel. A no, ale já si myslím, že už se Pardon. klidním. Ona, ona má na mě dobrý vliv, tak už to nebylo jí, ale už to bylo jí. A, A já vždycky rozsílím. No, takže a jinak jako jsem ty otázky a přijde mi, že jsme jako zodpověděli všechno. Pokud jsme něco nezodpověděli, tak mi klidně napište na můj podcastový Instagram do Kofíšek Podcast a nebo mi nám napište, pokud se dojete na YouTube, tak určitě do komentářů na YouTube. To si myslím, že jsou asi úplně jako nejlepší, koukám, jestli to ještě nahrává. nahrává. Uh, to jsou asi úplně nejlepší místa, kam uh, nám můžete napsat. A já si teda myslím, že to je asi jako všechno k tomu podcastu. Já doufám, že jako by to da, aspoň trošku dávalo smysl. A jak říkám, jak říkám, klidně mi dejte vědět, jestli vás něco zajímá. A Nele, chceš tady udělat svoje šejma z promo, kde ti lidi můžou najít, kde ti můžou sledovat? No tak já mám zatím, zatím. Zatím něco se chystá. Něco se chystá, máte se na co těšit, řekla bych, ale zatím mám jenom Instagram, kde jsem Nelca potržítko Brezinova, Ale jako furt přemýšlím nad tím, že bych si změnila ten nick, protože mě to už úplně to, ale tak zatím jo, zůstávám. Mám Nelca. pro vás ještě dva úkoly, jo. Napište v nám dolů do komentářů, co jsem myslíte, že se chystá, jak by se měla na čas změnit Nick, to jsou dvě věci a výherce vyhraje za týho bludišťáka, jako vždycky. Co vybereme? Podle mě vymyslí něco jako šílenka nebo něco takového. <tějí> <tějí> Ty, jak, byste, jak, byste, napsali i, kdyby i bylo, bylo, slovo, jak by to vypadalo Iau, nebo chápeš, že to udělala i. Já nejsem moc originální, wow. jsem moc bych udělala i s čárkou. <laughs> <laughs> tak to bude dobrý nek. To. to... je dobrý nek. Tak jo. Takže sledujte noč na Instagramu, mě můžete sledovat taky na Instagramu zavináč Valentína Zema a P. Pokud vás zajímá fitness, tak sledujte můj fitness Instagram zavináč a prestecka fit. A pokud vás zajímá podcast, tak sledujte určitě do kofíšek podcast. Zavináč do kofíšek podcast. A uh, jo, uh, toto by bylo všechno pro dnešní podcast. Já se budu moc těšit zase u toho dalšího příští týden. Uh, mějte se krásně a pa, pa. Ahoj! <těk>